Asuretta naznačili, tak tuhletu výstavu vlastně organizuje Združení Hub Estetika ve spolupráci ještě s... Promiň, máš to vajíčko? Spíš nějaký ptáčátko, nebo který se lihne, jo? Spíš přijde... Počkej, ale to nebude úplně obyčejný vajíčko, ty to nemáš, pojď sem, máš... Joj, to je dělá v stojku. A je úplně krásně zahalená, ty máš ty šaty krásně zahalené. Jak je to hrbolaté, to železo, že není zapracované? No, to není. Koukám, že není. Tak, asi pokorem. Jo, tak tady ještě máme další, ale když se tak řekneme, takže to jasně zatím prohlížíte. Ono to je docela dobrý. Hematofilmová hlava. Jiří plíštík. To může být hlava třeba ve tmě, když se jako vidící kouká. Yeah.